vítám vás u další hry na přání, pro tentokrát pro Viktora Nermuta, který si přál zápas Pardubic proti Škodě Mladá Boleslav. Já to přání ale splním jenom polovičně, protože on chtěl, aby hrál za Pardubice, no a já budu hrát za Boleslav, ale hlavně budu hrát za brankáře. Je to ten slibovaný golman fail, který jsem už sliboval delší dobu. Píšete mi, ať hraju někde za brankáře, ať hraju třeba kariéru. Já jsem se rozhodl ale, že kariéru hrát nebudu, nechci. Nebaví mě to tolik hrát za brankáře jako třeba jiný hráče. Každopádně jsem slíbil, že jednou za čas dám takhle nějaký golman fail. Říkám tomu rovnou golman fail, protože mi to vůbec nepůjde, jak uvidíte. A budu hrát tady za Davida Rittycha, za brankáře číslo jedna teď v Boleslavi, od Chovance z Jihlavy, a udělám mu teď asi horší reklamu teď. Takže doufám, Davide, jestli se náhodou díváš na tohle video, tak se omlouvám. Tak a já budu snažit se samozřejmě nekazit to moc, ale vidí to Marcin Kostřino. Podívejte se, hned první zákrok jsem si připsal, ani nevím jak, jenom jsem tou pravou páčkou prostě pohnul tam, kam jsem si myslel, že ten puk letí. Nebudu tenhle zápas ani nějak tak standardně komentovat, tak jste možná zvyklí. Spíš se budu soustředit opravdu na tu moji brankářskou hru. Pozor, Zohorná, Sikora. No a já samozřejmě musím snažit se výjíždět, když tak proti těm hráčům. Ale zase tady z těch úhlů je to vždycky špatný. Čáslava, těsně vedle brány. Pozor, ještě Zohorná za bránou. Sikora. No. Tak teď Marcinko. Tady ty přihrávky křížný nemám vůbec rád. A vůbec jsem se nestačil přesunout. No, takže je to 1-0. Já si myslím, že to nebyl první ani poslední gol, co jsem v tomhle zápase dostal. Bude jenom doufat, že moji spoluhráči ze Škodovky, že trošku vyvinou nějaký tlak a taky nějaký gol dají do sítě Pardubic, jinak to bude hodně jednostranný zápas. Takže uvidíme, jestli se probudíme. No samozřejmě já to budu samozřejmě hlídat dál. A pokusím se co nejvýstřel chytit, ale nevím, jestli mi to bude. Benák nahodil, no. Bude se hrát teď za naší bránou. No a já budu takhle zezadu podporovat spoluhráče, výborný, Pábiška, pojďte dobře, kluci, věřte, já se podívám, jak to tam vypadá. Jarušek, umíče, tvrdě ho Havlík srazil a vybojoval kotouč, no takže jsem musel se podívat takhle z brány na to. Proti těm střelám se snažím víc výjíždět, abych snížil ten úhel. Tak no, ježiš, chyť to, tak tohle to teda bylo hodně divný gol. Já jsem mačkal to tlačítko na pokrytí střely nebo pokrytí puku a ne. David Rittych mě tentokrát neposlechl a trošku kuriozně inkasoval druhý gol. Podívejte se, jako tam ten z hráčů Pardubic propasíroval na holu, Lukáš nahodil. Vypadá, že je ten střelec. No, měl jsem si dát asi 3minutový třetiny, protože tady to bude hodně dlouhý zápas. 2-0 a teprve běží 7. minuta utkání. Gregorc. Pozor, zase tam bude ta přitížená přihrávka určitě, ale já nevím, jak se proti tomu pořádně brání. Špaček! Teď výborně, Hruška. No a pojď, vrbato, utíkej. Jeď dopředu. Musíme ale hlavně střílet na jejich bránu, takhle to nejde. Ne. No já tam na ně křičím takhle zezadu na zespoň hráča, nic zatím. Špaček. Semonát, pozor na něj. Tak já zase pokryju, zkusím ten úhel pokrejt, aby když náhodou vystřelí. Výborně, Vrbata ho zbalil, ale kotouče. No a může dopředu. Tak Vrbo. No. Rys, před bránou, Pacovský, tak to byla hezká střela, ale Lakáš Kristal už podruhý na tu střelu nedošáchá. Dominik Pacovský tedy dává kontaktní gol, trošku vykřesává naději, a kdybych v bráně nebyl já, tak máme možná šanci i na vyrovnání, ale uvidíme. Takže to je skvělý, že alespoň jsme mohli dokázali odpovědět na ty dva góly. No uvidíme, jak to půjde dál, takže a zase takhle hezky zezadu, Klimenta, tak kluci běžte, bojujte. Klimenta na broše. Brož to zkouší zpoza brány. Ale nemá tam kousa hrát. Stále Brož to zkouší sám. Ne. Kotouč vydoloval Benák a už se zase řítěj hráči Pardubic do naše brány třetiny. Nahodil. No a teď samozřejmě Rittych se snaží pořádně vykryt ty úhly. Naštěstí kotouče Mikulík, nebo jak se jmenuje. Takže zkuste to, kluci, vystřel. Proč nevystřelíš? Proč si držíš ten kotouč? Brož, na co čekáš? Já nevím, na co čekaj. Mikulík, Brož, to byla hezká šance, ale zblokovaný kotouč. Tam byl bohužel opět Benák. Rittych nevěřícně, ale pozor, teď nahodil se, řídí do naší obrané třetiny, naštěstí jenom nahazuje do naší bránu. Tak teď se dlouho David Rittych nedostal k nějakému obranému zákroku, přece jenom teď dostal, dobře bráníme. No ale nějak se nedrží ani musím točit. Brož, byl připravený o kotouč a Marcinko, Zohorná. Ale zóna, tak teď jsem si odechl, že Kolář netrefil tu přihrávku, to by byl jasný gol. Ještě jedna šance, teď výtečně, teď jsem konečně předvedl nějaký zákrok. Co to je? Teď se tam trošku naši obránci nerozuměli a přihrávali přímo přede mě. Takže David výborný, tak Davide.
Ukažím to, jak se hraje hokej. No, hezká přidávka, škoda, nespracovaná. A Marcin Kluš má kotouč, Šáslava, no a je tady poslední minuta první třetiny. Doufám, že už nejkacuju v téhle části. Stále myslím, že Zohorna ještě u kotouče. Šáslava, ou, oh, hezky, jsem to asi chytil já. Dobře. Do lapačky, David Rytik se rozchytává. No, tak já nevím, co tomu říkáte, pro mě to je fakt fail, já v té bráně zhruba vím, co mám dělat, ale vůbec, jakoby, že bych měl nějaký extra přehled na tom hřišti, to fakt se říct nedá. A pozor tady na tohle situaci, ještě, že to tam někdo před tou bránou netrefila. Je tady konec první třetiny, prohráváme tedy 2-1. 6 střel šlo na mě, já jsem z toho vypustil. Žádná extra teda úspěšnost. Tak uvidíme, co se stane v druhé třetině. Jdeme na to. Šťotka, Marcinko. Tak já, David Rittich, já jsem připravený čelit střelám. Pozor na tuhle střelu, wow, tak já myslím, že jsem to skoro měl, já jsem si tam myslím betonem snad otřelo ten půlka, ale bohužel, jako to už tam propadl, no a už je to 3-1, Šťotka tedy tuhle střelou, podívejte se, na to se podívám ještě, no já myslím, že jsem tam docela dobře ten beton vystřelil, no ale možná to chtělo o pár setin sekundy dřív, nevadí. Udělal jsem maximum, hele, musí jim i pomoci i hráči a obránci, že jo? Jdeme napředu, kluci, výborný, Rušek. Tak bojujte, střílejte, přidávejte, no co to je? A zase nahodil na druhé straně, pozor na něj, tak, teď to musím hlavně pokrejt. A Lukáš nahodil. Tak co, ne, přidávka před bránu, tak, tady jsem zaváhal trošku já, to jsem přiznávám. Tady ty křížní přidávky, jak už padl ten druhý gól, nebo ten první gól byl podobnej, tak to prostě nevím, jak chytat, fakt netuším. Jestli mám zůstat ve prostřed brány, že pak tam bude místo u tyče, se strašně asi blbě chytá, no, v reálu. Tak teď pozor, ale za naši bránu je kotouč, ježiš. No, Zohorna. Marcinko, oh, hezký zákrok, David Rittich se konečně vytáhl. Ještě tam je nebezpečná situace, ještě jeden, podívejte se, teď jsem se předvedl. No a ještě Marcinko u kotouče, no, tak. Teď jsem tam se vrhl po tom puku a nakonec je nebezpečný zažehnaný. No a Pabička tady může zkusit rozvinout útok. Hezky. Vidman, ne. Ještě tam je pokus o dodáčku. Jarušek to tam zkoušel zastrčit tu hokejku. Nepovedlo se. Pozor na Sikoru. Ne, Sikora, ty nemůžeš dát Rittichovi gól. Sikora, pozor, u kotouče stále. Ou, teď výtečně David Rittich. Já jsem tam skočil po tom puku. Bez hlavě. A nakonec se mi to i povedlo. Takže tady náš útok. Jenom nahození za bránu Pardubice. Výborně. Tam jsme my, tam je David Výborný a jenom na Čáslavu. Tak pozor, je tady Špaček, musíme se opět bránit. Jsem rád, to byl do offsideu, takže hrát můžeme jenom my. No a Trško, rozjeď to, výborně. No ale tak teď jsme se asi zastavili, co to bylo na Havlíka, no pozor, teď radil. Oh no, tak teď jsem to trošinku, naštěstí ten hráč nevystřelil, jinak tam mohl být gól, jak jsem se vrhl po tom puku. A Klimenta, co vymyslíš? Nic. Asi nic, no tak teda se Benákovi vzal kotouč, Tibor na druhé straně nahodil, teď u mantinelu bojuje s naším hráčem, výborně Brož a Mikulík může vyvíjí kotouč do útoku. Ještě kluci do toho, držím vám palce z brankoviště, ne, rozdě mi ten gol nedáme snad, to není možný, ale koukáme, že máme puk, no Klimenta, au, Kristan tam zase pokryl, to není možný, takže stále to 4-1. A nevadí, chcel bych chtěl dát aspoň jeden gól. Ví střílet tam ránu, no, nevím, ty počítačoví hráči prostě nějak se bojí střílet, spíš kombinujou, pak přijde u kotouč. Výborný, no teď to byla krásná střela. Tam Rys se dostal do šance, bohužel ten kotouč už jsme opět ztratili a Kočí. S Moučkou zkoušej protiútok Pardubic. Pozor na tohle přidávku, výborně, tady Pacovský. Rys a jdeme dopředu. Já se takhle trošku vydrhnu led před bránou. Tak co, vymyšlete se Vrbatov, Vazovský zase střílí jenom do Kristana, škoda. Kristanova noho, my ten gol nedáme. Takže se sebe vazovat před brankou Pardubic. Zbývá 3,5 minuty do konce druhé třetiny, stále to nevypadá to, že bychom nějak tenhle zápas dokázali zvrátit. Hlavně kvůli tomu, že jsem v bráně já. A já se bojím, že ještě nějaký góly padnou, uvidíme. Musí to samozřejmě přivolávat, jo, nech svůj síček, ale tak to víte. Tak co, látal, hezky, musil, no. No co to je, proč si nepřijedal před bránu, no. Ten byl asi otočený zády ke hře, taky si prr.
Látal. No látale, co to tam látáš? No hezká střela z úhlu. Musil, hezký, hezký, hezký. Takhle se mi to líbí. No, ještě jedna šance, Lens. Stále hrajeme u kotouče mistří, hezký u Modričany, látal. Oh, těsně nad. No ale hrajeme teď docela hezky, takhle kdybychom hráli první dvě třetiny, tak to mohlo vypadat trošinku jinak ten výsledek, ale pozor ještě na Špačka. Špaček jede poslední sekunda druhé třetiny, Kolář a výtečně David Rittich, teď jsem se předvedl teda. Krásně do lapačky, na jistotu hezky. No, no, kdybych chytal ale takhle celý zápas, to by bylo jiný ten výsledek, no, ale bohužel. Nevadí, ještě 8 sekund tedy zbývá v druhé třetině. Doufám, že už to přečkáme bez nějaký gólový újmy a budeme si do šatny odpočinout, no a pak v třetí třetině na to vlítneme a trošku Pardubice rozstřílíme. Uvidíme, Pabiška, už se asi se stane. Tak co, možná ještě jednu střelu na Kristana? Ne. Takže po dvou třetinách prodáváme 4-1, není to moc úplně lichotivý výsledek. Podívejte se, 13 střel ku 9. Takže Pardubice mají navrch střelecky. No a já k tomu úplně přispívám, no, k tomu k pohodě našeho týmu, nevadí. Pozor ale na Zohornu, Marcinko, Zohorna, au, tak tohle jsem teda podcenil těsně. Mně připadá, že než se ten brankář jakoby přesune, že tam je strašná prodleva, no. Nevím, já tady to, jak nechytám, nejsem zvyklý hrát za brankáře, tak opravdu tady v těch situacích tápu. Teď pozor na nahodila, takže už je to 5-1, to je nepříjemný. Broš, Klementa naštěstí. S Brošem můžou dopředu, zachytili jsme tu rozehrávku, nebo tu, ten útok Pardubic. No, ten puk nenašel nikoho. No, co Broš, vedle. Kluci, kam to střílíte? Vy jste potřebovali dvakrát větší bránu, abyste ji vůbec trefili, to není možný. Tak, u kotouče zase tým protivníka, Čáslava. Stále Čáslava. No, co zkouší? Oh, nahodil. Čáslava. No, Čáslava, hezky. Rittich. Teď jsem to tam hezky zabetonoval, jak se říká. No a teď co mi, Klimenta? No komu to nahrává? Šedu Čáslovovi, co? Ne, David Rittich se zlobí na svý spoluhráče. Ať pozor, ale musí dát pozor, že Sohorna se blíží do našeho obranného pásma. No tak kluci, bojujte, běžte dopředu, výborný, Davide. Ty bys měl ukázat, jak se dávají góly, no tak tady to. Když tam není nikdo z našich hráčů, proč hraješ dump and chase, to nemá cenu. Pozor na Sikoru na druhé straně, Zohorna. Oh, Marcinko. No, tak teď jsem měl zase kliku. Zase to byla ta standardní situace. Taková ta přihrávka křížná přes brankoviště nebo před brankovištěm. No a co mi na druhé straně? Ne. Ještě držíme kotouč. A výborný. Trefil jenom Kristana do betonu, nevadí. Ještě David výborný. A tady to bude moje, to bude moje, ano, běžím pro to. Tak, teď to rozehraju, no, jen tak, takže jsem nepřidal protivníkovi. Čermák už jde dopředu. Čermák. Čeká na spoluhráče, no, Pabiška vystřel, no, docela hezky tam bylo stínění před Kristanem, ale ten se pak o ten kotouč postaral a přerušil hru. No, zbývá 8,5 minuty, myslím si, že tenhle zápas asi už nevyhrajeme, asi už určitě nevyhrajeme. A, ale já doufám, že aspoň se spoluhráči Davida Rittycha trošku schopí, aspoň jeden gól by mohli dát ještě, ať dělají radost fanouškům Škodovky. Ne, ale držíme ještě pásmo, Vrbata. No, před bránou, zase vedle, kam to pořád střílíte? Jsem rád, kočí. Vys, Vrbata a jenom nahazuje do útoční třetiny a tam je Gregor, tam není nikdo z našich hráčů, jsem rád. Stále jsem rád. David Rittich je připravený. Pozor, Kolář, Simonát. No, Kolář, vedle. Dobrý. Špaček, Rys. A dobře, Musil může vyvést kotouč do útoku. Hlavně nenahazuj, střílej, proč nestřílíš? Na odraz jsme mohli hrát. Ne, a zase to bude moje. Pojď. No, tak, hezky. Aspoň si taky David Rittich trošku zahrál. A offside, látale, ty jsi to zlátal. Vypák, poslední 3 minuty zápasu, stále prohráváme 5-1, nevypadá to, že bychom chtěli dát gól vůbec. No tak uvidíme, Mikulík. Tak co Mikulíku, co předvedeš? No, hezký nahození před bránu, Broš to tam zkoušel dorazit, nepovedlo se, škoda. No. A Mikulík opět nad bránu, jakoby jí neviděl nebo co, a podívej, to bude zase moje, šup. David si zahraje, poslední minuta zápasu. No,
Teď to bylo trošku takový divoký, teď Klimenta nebylo jako to, že pozor, u puku jsou hráči Pardubic. Tak co, ještě, že by si David zachytal. Ou, tak, teď jsem měl kliku, zase to netrefil Kaut, ale u puku Voženílek, stále hráči Pardubic, to není příjemný, Havlík. Kaut, zkouši to před bránou, ne. Jsme to zablokovali, Voženílek. Tyjo, to tak lítají ty puky, že už ani nestíhám. Kaut, na, uf. Dobrý. No ještě tady půl minuta do konce, tak co, Voženílku, nebo jak se jmenuješ? Co to je? Ou, haha! Tak já jsem to, ani to jsem čekal, ale zase jsem se nestihl přesunout, takže Pardubice dávají šestý gól a asi pečetěj výsledek dnešního utkání 6-1. No ještě 20 sekund, ještě bychom teoreticky mohli dostat sedmý gól, ale já doufám, že už se to nestane. Já samozřejmě tady to nedělám na schvál, jakože bych chtěl uškodit tejhle Boleslavi, ale prostě já to líp neumím braně, no. Když tam teď zasahuje, ještě je přerušená hra a bude se vazovat tady před bránou Pardubic. No tak dejte mi vědět, jak se vám tady ta hra líbila. Je to opravdu hodně odlehčený zápas, protože opravdu vidíte, že já to v bráně téměř vůbec neumím. Ono obecně v té NHL 15 spousta hráčů se na to stěžuje, že prostě hrá brankáře tady za trest. Jo, podívejte se, poslední střela zápasu až David Rittich se ještě předvedl. Takže 17 střel šla na Davida Rittycha. Z toho 6 gólů jsem pustil. Mě zajímá procentuální úspěšnost, já se s vámi podívám. Tak. Šup. Máme si tam brankáře. To 64,7%, to je hodně špatný. No tak nic, doufám, že se vám to líbilo. Mějte se a čau.